Tak jak je klub úspěšný či nikoliv, dokazuje i zájem fanoušků. A Viktoria v sezóně 2006-2007 patřila mezi týmy, které se mohly pochlubit vzrůstajícím zájmem diváků. Vždyť průměrná návštěva na domácích zápasech se blížila hranici 5000. A právě plzeňští fanoušci na závěr sezóny upoutali svojí expedicí většinu fotbalového národa. 12 odvážlivců se nechalo inspirovat novinovým článkem z června 1967 a zopakovali pěší pochod na mistrovský zápas do Kladna. V článku se mimo jiné psalo: k poslednímu střetnutí venku na Kladně se tato skupina rozhodla jít pěšky. Vyjde z náměstí Republiky, přespí v Berouně a dorazí na zápas do Kladna. Příznivci Škodovky tak podávají důkaz věrnosti k plzeňskému oddílu. Viktoriánští fanoušci tak po 40 letech zopakovali čin svých předchůdců a vydali se pěšky do Kladna. Před utkáním na Kladně jsme vyspovídali nejstaršího, ale i nejmladšího účastníka expedice Plzeň-Kladno 2007. Co bylo nejhorší? Nejhorší byl ten pocit, když jsem se dozvěděl, že mám to jít, tak jsem to tak nějak překous a v mých letech, jako ve 54 letech, jsem to taky zvládnul. Nejhorší byly ty kopce, někdy se mi zdálo, že to zdám taky, no a vydržel jsem to až do konce a jsem to šťastný. A udělal jsem to kvůli tomu, že jsem velký Viktorák od 14 let, je mi 54, takže 40 let mám výjezdy, i ven, i doma jsem tak nějak to a jsem šťastný za to, že ty kluci to zvládli a že hrajou takhle krásně a to 5. místo doufám uhájíme. A jsem nesmírně šťastný, jak to takhle je, ta situace v Plzni. Který ty kilometry byly nejhorší, který se nejhůř počítali? No nejhorší to bylo asi u té Berounky, to jsme šli se Zdeňkem, Pavlem a tam byl sešup hroznej, potom jsme museli přebrodit tu Berounku. No, tam se nás ztratila i bota, která uplavala, naštěstí se dohrali tu botu taky, to by bylo neštěstí teda, no a to byl asi nejhorší úsek, který nás čekal. No. Jiří, určitě bylo výhodou, že o vás bylo tak trošičku postaráno tím doprovodním vozidlem, staral se vlastně o vás, měli jste vaření? Ano, vynikající to bylo, chci poděkovat Viktorce, velký zásluh na to měl ten Milan, který se o nás staral. Batovi jsme tam měli, nemuseli jsme nic nést a to nás usnadnilo ten výkon, co jsme udělali. No pak nejmladším byl Zdeněk Pavel mladší. I on ve svých necelých 13 letech celou trasu úspěšně absolvoval. Takže Zdeňku, ty jsi jako nejmladší účastník. Jaký to bylo? Dobrý, no. Hele, a nezlobili tě cestou? Ne, nezlobili. Předpokládám, že si pivo s nima nepil. Nepil, no. Co bylo pro tebe asi tak nejhorší, který ten úsek cesty? Žádnej. Čili všechno snadný? Jo. Proč jsi se vlastně na tuhletu cestu vydal? S tátou jsem šel. Takže patříš taky mezi fanoušky Viktorky? Jo. Fanoušky bezprostředně po utkání obdivoval i trenér Stanislav Levý. Tak musím říct, kdybych nosil klobouk, tak musím říct, že ho smykám. Fantastický výkon od nich, fantastický povzbuzování a to nás provázelo, si myslím, ale celým jarem. Tady ta atmosféra, tady ty fanouškové byli opravdu na jaře naším 12. hráčem. Škoda bohužel, že ten stadion není fotbalový v Plzni, protože by to vyznělo ještě daleko víc, ale přesto znova ohromný dík především za to jaro na jejich adresu.